Já bych začal ve hře. Mně přijde to chytání v menu blbý. Já bych začal rovno ve hře. Pindor. My jsme tohle už zase. Ale můžu se. Ale knížka, kámo, knížka, to je novinka. Počkej, a ty nedáš to uvítání? Ty nedáš to uvítání? Ale můžu to skipnout. Starší chci zdraví vás, Nathan s kolegem a kuřetem, vítejte zpátky u Forestu! U vašeho milovaného. Všichni jsme šťastní a nadšení. Proběhlo, a pane bože, letadlo! Proběhlo pár a... Proběhlo letadlo. Proběhlo letadlo. Ty mi drž se, ty volá čutko. Počkej, ale ty asi máš ty mi, já vedle sebe ty mi ho nemám. Ty mi je mrtvej? Ty seš jiný pasažer, kámo, totiž. No, asi. Ty nemáš ty mi ho? Bože! No. A vidím tebe s Timim. Hej, já mám i jiný hadry, kámo. Já mám na sobě rukávy, já si vidím rukávy. Já si vidím rukávy. Já mám košili nějakou. Já jsem viděl tebe, jak vidíš Timiho. Jak se po něm natahuješ. Hej, kámo, ty tady, ty tady ležíš v sedačce, teď vstáváš. Jo. Ty a ty blázen. Jsi stejně dusnej Mexikán. No ty jsi taky Mexikán, vole, ale máš mikinu s kapucí. Každopádně to, co jsme chtěli říct, bylo, že proběhlo pár updateů do této hry. Jak už teď vidíte, tak se změnilo docela dost věcí. Přibyly nějaký stavby, takže jsme si řekli, že se vrátíme, nicméně naše safey jsou fuč, takže musíme začít od začátku, což nás ale víceméně netrápí. A vaše oblíbená série je zpátky! Už jo. Jo, už! Jo, už! Bože, on má na sobě čepici! A přistál ve stejném sedadle jako ty? A všichni jsme hnusný Mexikáni. Počkej, a kdo je teda z nás tří, když jsme všichni stejný Mexikáni s knírem? Ty nejsi Mexikán, dobře jsi bílej. Takový ten bílý buzík, jako... Jo, tak v pořádku. Takže já jsem otec Timiho. Vy jste prostě jenom buzny. OK. Jsme zpátky, kluci, jsme zpátky na ostrově. Už jsme to jako zvládli, Timiho jsme našli, ale... Dokonce jsme se vrátili na pevninu, ale my jsme nepoučitelný kreténi, tak jsme zase letěli letadlem s Timim a zase to spadlo, no to je... To pechno, ty vole. To je fakt smůla, tohleto. Jako, stalo se pár věcí, že Tim mu vyrostl asi 6 rukou, ale... Co já si pamatuju. Takhle Timi vypadal vždycky, každopádně jdeme se podívat na ty nové stavby. Je pravda, je to tvoje dítě. Je to moje dítě, no. Já jsem pyšnej otec. Tady je nějaký ptačí dům. A tady je nějaký zipline a freestanding zipline a výtah a takových věcí, kámo, takových novinek úplně měnící hru. A je tu gauč. A dokonce je tu i krb, nemusíme stavět náš vlastní krb. No to je úžasný. Počkej, když jsi zrovna pane, pane bože, tady je normálně lustr z lebek, kámo. Ty si ale pak nemusíme stavět na vlastní krb, to nedává smysl. No nemusíme, takový ten, co jsme postavili, ten epický mega krb. Tak nemusíme stavět, protože už je tady předudělaný. Jo. Hustý věci se tu udály, proč jste nám to neřekli dřív, že Forest je takhle dobrý? Že bychom ho hráli jako už dřív? A nemuseli čekat a dokavať na to nepřijdem, že Forest se úplně od základu změnil. I ikonky jsou jiný. Sbírání kamenů. Než se vrátíme k naší oblíbené činnosti, která je kácení stromů, jak všichni dobře víme. To je prostě klasika. Tak si... Měl jsem můžu dočkat. Taky už se vytřesou ruce na sekeru. Na sekeře. Takže, hele, a teď to dokonce dává smysl, protože tamhle jsme přistali a tamhle je špička letadla, kluci. Každopádně musíme si vybrat krásný, úžasný místo. Počkej, tomuhle říkáš, takhle jsme přistáli? No jasně. Takhle má přistát letadlo? Bezpečný přistání, tak to existuje. Hele, každopádně musíme si najít nádherný místo, kde budeme mít naší základnu, jo? Ne to přiblblý, co jsme měli, tuším, někde tamhle tím směrem. Ne. Ale já si stejně myslím, že ta špička nedává úplně smysl. No nedává, no, jako no nedává, já vím, že nedává. Polil jsem se pivem do píče. Polil se s pivem? No. My teďkon spadnem s letadlem a ten kluk, první věc, co udělá, je, že prostě odevře lahváče a poleje se pivem.
Tak oslavovat můžeme až příště, že jsme zase zpátky ve forestu. Ale domorodec, můj první, pane, jsme se vrátili, nám se tady tak líbilo, vraťte se! Každopádně zde je naše místo původní, kde jsme měli základnu. Bylo to hezký, nicméně lehce, jenom tak decentně nepraktický. Kluci, co je? To je jako, mě vítáte zase, jo, zpátky, aha. Přivítáme ho taky, tak jak se sluší a patří. Vypadá tak trošku jinak. Jo, no jo. Já si vezmu tady nějak... Má v ruce klacek? On má v ruce... On má v ruce klacek? Oni se naučili používat klacky! Hele, všim si, kámo, že se to jako... hodně rychle zvrhlo? No, jsme jako přistáli a asi 5 minut po přistání letadla jsme začali tady zabíjet domorodce zase. jsme zpátky, baby. Ale... ano, pěkné. Já bych chtěl nějaký progres prostě v té hře. Já jako vývoj postavy, myslím, víš? Já jako prostě, mně přijde strašně takový jako zvláštní, abych pravdu řekl, že prostě přistaneš a v prvních prostě pár vteřinách zabiješ 6 domorodců, zabiješ varana, vezmeš z něj kůži a... No máte, já jsem ještě nezabil varana. Já jo. A zase se tady tlemí nějaký domorodec. Ale je ti jasný, že teď jsme tu válku začali my. Ne. No, pravděpodobně. Pravděpodobně tím letadlem jsme jim přistáli na půlce kmene. A potom přivítací delegaci jsme rozsekali během prvních pár vteřin. No ale tak co jí udělat tady tu základnu? Je to na kopci, nad vodou pěkně. A výtah bychom mohli udělat tady z té hory dolů. Hej, tak si uděláme základnu na stromech. Si magol. Uděláme si stromovou základnu, kámo? A nebo myslíš, že to je dost dlouhý tohle, no. Jo, že by to došáhlo tady... dolů? Dolů, no. Ty vole, tak tady si uděláme základnu. Tady pokácený stromy? A to už já jsem se taky neudržel. Počkej, ale nic nekácejte, musíme rozvrhnout základnu na stromech. No dobře, tak uděláme, tak vybereme strom, kde uděláme Alpine Treehouse, jo? Je tma. Nebo já nechci Alpine Treehouse, ten je pro teplouše. Tak teďkon označíme těma tree platformama stromy, který nebudem kácet teda? Přesně, no. Možná by to chtělo ještě nějaký platformy, co a? Na ní musíš pomalu, je to int. Ty seš taky int, ty hlubče. Pojem Mexikán, no. Rasistický, ty tě úplně stejný jako ty. Tak nepoznám ani na Mexikánu. Jo, a kdo je tady rasista, jak úplně stejný. Každý má vlastní osobnost. Bože. Každopádně klidně teď můžete pauznout video a rovnou napsat do komentářů, jestli jste nadšený, že jsme se vrátili na scénu Forestu. Nebo hejt. A nebo hejt, hejty taky sbíráme, jsme za ně velice vděční, napište nám, neříkej furt vole, to, což jsem se u dílu Konec Forestu, jsem se dočet spoustukrát, neříkej furt vole. Dobře, přiznávám, byl jsem trošku vyhypovanej a když jsem nadšenej z věcí, tak trošku voluju, nicméně tohohle zlozvyku jsem se už zbavil. A už neříkám, vole. Hořím, ty vole. Skočil do ohně, ty vole. Na rozdíl od kuřete, ten jede pořád, vole, granáty. Promiň, ale já hořím. Klasický kolage. Pamatuješ na Seven Days? Hoří a stojí v klidu. Já jsem hořil. Jo, tak tohle je opravdu klasický kolage. Kolage dají. Počkej, zadní mě. Na to taky vzpomínáme. Hej kolage, proč jsi udělal? Když jsi měl obraz? No měl, ale to by mě pomohlo. Ježišmarja. Oh my god. Já ho jdu zvednout. Počkej.
Ty tady už stavíš tohle? Co? A všiml jsi si, jak debilně jsi to tady napojil? Ale já jsem myslel, že se to napojí jako líp. Ne. Dobře, no, později. Hele, kolega je zase mrtvej? Já nevím, kde je. Tamhle? Leží? Tuháč? Jo, on se šel asi na záchod tento a domorodec ho tam dostal. A teď ho... Kdo jsi mrtvej? Asi domorodec tě tady ošustil. My jsme si toho teďka všimli, akorát. Ty jsi mě nechal jako znásilnit nebo domorodce? Sorry, my jsme stavěli, tak co po nás chceš jako? Prvečku. Hele, a víš, že když to kácíš pod sobou, tak fakt spadneš. Chvíli jsem levitoval, ale. Já vím. A postříkali tady nemůžu zůstat. Nevím. Použili znovu. Jinak jestli máme nějaký faninky, tak furt jsme svobodní, tak můžete psát do komentáru. Víš, že tam tohle nedám. Pedofil. No to mi jasný. Pedofile. Proč jsi pedofil? Jsi pedofil. To jsem, ale nevím, jak jsi na to přišel z tohohle. A víš, jak to teď se stříhnu? Jsi pedofil. To jsem, bro. Jo, je to v pohodě. To bych stejně našel nějakou chvíli, kdybych to řekl. No, teď to řeknu. No, řeknu. No. Počkej, teď mě napadlo, že asi nebudeme schopni nikde udělat asi střechu, ne? My nemůžeme udělat střechu nikde. To by asi nešlo, co? Počkej. To je divný. Tak kolem toho uděláme platformy. Koukej. Co? Jdou tady udělat stěny a jakmile uděláš 4 stěny, tak uděláš střechu. Ano. Teoreticky, ale budou to malý pokojíčky, to je na hovno. To bude muset někde udělat jako platformu nějakou, no. Velkou. No. Hele, mě, co je to takhle? Teď mě napadlo. Uměl bys ještě Vadivé. Všechny vyjmenovaný slovo Pobl? Vyhul. To je vůl. To není na blb. Dobře, to je blb. Ty říkal na blb, ne? Já jsem mu taky rozuměl na blb. No, říkal na blb, on ani neví, co říká. Tak. Počkej, na blb nejsou ale výjmenovaný slova. Dobře, tak okay. Nic. Custom Foundation, což jsou spěry a pak to můžeme rozšířit. Takže jsme si vůbec vlastně nepomohli. Počkej, Google, jmenované slova. Ty debil. Kolege, prosím, nestrapňuj se tady. Já tě prosím, snažně na kolenou. Výjmenovaná slova povol fakt existují. Tam se leze jenom... A je hnusnej, že jo, ale... Jo. Myslíš, že když uděláme křížem krážem jako vedle sebe custom stéry, takže že to bude fungovat jako platforma nastavení? Asi ne, co? No, na tom nic nepostavíš, ale. Že jsme to udělali... Co? Takhle. Myslíš, že ne? A nebo možná, jo? Tady jsem to podělal, ale jako spíš jsem chtěl... Já nevím, jestli to takhle funguje. Ale víš, že chlast ti sníží energii? Hle, a víš, že já jsem docela úchyl? A víš, že nově můžeš dát do toho, na ten šátek, i ten celý baťoch? Takže to budeme dělat takhle z těch custom... No, zkusíme to tam nasázet. Musíme to postavit, že jo? A uvidíme, jestli na to jde stavět, no. Zabil jsi ptáka? Čího? Oni tady se dají na ty pařezy, což je jejich velký problém. A z nich pána maso. No, a toho jsem se najet. Nebo si myslíš, že jsem se najet pařezu, na který sedal? Sednul, jakože, pařezový vývar z ptáka. Taky depozitový výhled párka. To je nejlepší, vole. Spárka? Mě zautočilo hejno domorodců. Jsou za mnou. Slyším něco. Aspoň jídlo? Budeme mít jídlo. Co s ním? No, přilepší stránky. Přivezem mamo až domů. Donáška až do domu. Koukám, že už se porcuje. Ne, ještě. Ještě se naklepává maso. Ještě se naklepává, no. No, hodí na voheň. Hodí na voheň. Počkej, ale po kusech se musí. A, už to nemůžeš co? Ne, nemůžeš, to by schořela na kosti. Ty bo, noha! To uchylný to. Bože. Máme nohu. Už se peče. Já tady nevím, jestli my jsme větší hrozba pro ně, než... Ještě ruka tady. Určitě. Moment. Čekuj, kuře. Čekuješ ten šit? Čekuj. Ty bo, vozím, one.
A je tam. Dobrý, co? Vidím, vidím. Je tam anální zeď, takže jdeme. No. Hele, máme no, další problém. Kam co mi teďkon došel? Jak budeme stavět zdi nahoře a střechu? A k čemu zdi? Když nemůžeme líst po provaze skládou. To dává smysl? Výtah. Výtah, pozor. Máme výtah, no. Teď nastupuje výtah. A do výtahu skládou? Výtah na scénu. No asi jo, ne. Já nevím. Já nevím, já jsem výtah nikdy neviděl. Ale bohužel nevím. Já, jako v reálném životě, jo. Bohužel nevím, jak funguje výtah. Jop, mám to. Zhruba nějak tak... Takhle. Jo! Jak můžeš, aha. Jakoby... Návrhem zničit platformu, no. Nevím. To je celkem zajímavý. Postavíme to no. Tedy a? Takhle. Proč ne vedle schodu výtah? Tak to je i normálně. Mhm. Takhle. Nebo tak. No tak je tam strašná mezera, že jo? A když tam můžou udělat ty schody, vole? No. No jo, ale postavil to křivě. Hej všichni, pojďte na výtah. Pojedem výtahem. Tak já vyjedu nahoru, jo? Ne, počkej. Pojď dolů. Už ti to došlo? Ne, já chci dolů. Dobře. No, a před nahoru. Tahej, nekře. To nám taky chybí, vole. Tak který z vás černých se toho zhostí, no. Tak okay, jdu na to. Tak. No, mě napadlo, že tady to musíme nechat otevřený, protože sem budeme jezdit tím vozejkem, že jo? A nebo vlastně vozejk můžeme nechat... Vozejkem nám nevyjedeš. Ne, neproblém. Počkej, vozejkem nevyjedeš do toho? Ne. Proč? Je to vlastně. Co nevyjede do výtahu? Tak já budu výtahat. No, počkej, to musíme ocas. Nějak vymyslet, ty vole. On může být ten ocas, co to budeme vozit. Počkej, a můžem teda jet, nemůžem jít, nebo jsou vědět. Tak jeď. Nahoru? Já jsem hledek. Dolu. Nahoru. Dolu. Nějak to musíme vymyslet, aby to šlo přece. Jemu nejsou dobrý. Ruce. Prdá práce. Pot na čele. No víš, inovace, pokrok nezastavíš. Jsi rozvolal ten výtah. Ne. Jo. Yeah. No prdele, ten strom byl trošku delší, než jsem vypočítal. A proč jsi furt na tom výtahu? No protože jsi ho rozvolal, se zežalana. Pojď se na něj podívat. Já jsem prdele. Kde je ten element? Já nemůžu pryč. Já víc, že jsem uvězněn. Oh my god. Do prdele. Hele, a kam jdeš, do jakého patra jdeš? Ale on, já si myslel, že ho dostanu ven tímhle cím a on ani na mlácení nereaguje. On je možná nahoře. Jo, reaguju. No nereaguješ, jsi furt jenom nevítal. Ale ubíváme mi životy. A jídlo. Mláč, dělej. Mě rádi nebo. Ty vole, jsem rozbil výtah. Já jsem mrtvý a furt jsem na výtahu. No jo. Tak já tě zvednu, ne, jo. Ne, už jsem úplně mrtvý. Proč? Nevím, proč jsem mrtvý. Protože jsi na výtahu. Nejseš. Že 6 kilometrů. Tak my tě zvednem. Dobrý. A ty jsi se změnil? No jo. Kam jsi dal kapucu? Jsi jint, ale nemáš kapucu. Ty jsi převlík. Ty
Ty jsi se bude převlík, ty jsi změnil. Mám za sobě nějakou modrou zelenou mikinu. Místo toho, aby si měl tu oranžovou, tak máš jenom. Dej výtahu, pan. Ty vole! Jsem tu, hej. Kokoti jsou tady. No, já vím. Ležím. Počkej, já ti jdu zachránit. Jsem sežranej. Jsi pravý? Malý ty mi už nemá otce. Ajaj. Chudák. Obávám se, že mám černý ruce. Ne. To můžeš? No, vypadá to, že ty mi opravdu nemá otce. Nesmíj se, vivo. Já za to nemůžu. Ale říkej mi, že jsem i. Jsem černej. Jsi dva černej. No! Budeme muset ty mu oznámit, že nyní bude bydlet v ghetu. Ty vole, tak už máme někoho, kdo bude tahat ten výtah, vole. Můj bože. Můžeš jít sám, bože? Ne, bude černý. Ahoj, já jsem... Ty už nejsi ty jednoho dáta. No? Nejde? Ne. Ale teď jako v podstatě lítáš už. Takže bych to viděl. Jako děláš určitý věc. Takže bych to viděl jako na problém, že nemůžeš naložit jenom vozek do výtahu, ne? Jakože to tam nemohlo vyjet. Lítající int. A ladine, chybí ti koberec, ale... Já mám vozej, kvá. Ještě mi napadla jedna věc, ale je to asi blbost. Půjde. Nicméně jeden nikdy neví. Napadlo mě, jestli nejde třeba postavit držák na klády ve výtahu. No takhle. To je blbost. Hovno! Kde? Kde? Ve výtahu. Stavte, schválně, co se stane. Tyba spadne výtah. To rozkuní. Pojď. Nahoď to tam, kámo. No počkej, abysem to nejde zkusil jenom vyvést. Dobře. Tak jo. Jde to. Akorát, že bysme ho neměli postavit takhle do cesty, co? Počkej. Ha! Ale já chápu, že je to na 4 kladky a že jsem fakt silnej černoch, jo, ale... Jo, tady musíš přes tenhle ten okraj. Nevím, jestli jsi úplně získal diváky, co? Tak ty tam nestav tu zeď, to je jedno, koukaj, já jsem dělal tu střechu. Zeď máme. Takhle zakryje, vidíš to? Dobrý, tak super. Tak můžeme, a teď teda... Poupravíme ještě toto. Tok tok. A člověk by šel taky spát, že jenom šel otrokás. A nic on nás nenechá, dokud neposejí do toho. To taky... Přesně, on je černo. A ten... Nemůžeš to sázet do toho výtahu už. Jo, vidíš. Ty líná černá kůže. A ty si rasista... Proč by černo to mohl být otrok? Proč by černoch nebo chvějí otrok? Dělá si to? Otrokář. Pane. Kluci fakt nevidí do huby. Já jsem řekl otrokář. Proč by černoch tomu být otrok? Proč by černoch tomu být otrok? To vidělá. To vyprávějí mý černý prdeli. Líbí se mi, že ty mi už nemá tátu. No a má cenu ho třeba zachraňovat? Ne. Možná to bude ten alternativní konec. Že ty mi nemá tátu. To by dávalo určitý zvrácený smysl. A bez musí ho kdo, vole, pěstouní Ind, vole, Mexikán a Černoch. Jo, a ujeli bysme se ho do sdílený péče.
Chudák Timmy, to by bylo peklo. No mi schodí na hlavu strom. To beru jako přímý útok rasisty. Ty sam ani nebyl. Jo, takže mi na hlavu spadla šiška. Velká šiška. Takže mi chceš říct, že jsem blbej černoch, který nepozná šišku od stromu, jo? Já nevím, jestli mám něco říkat, protože to pak se stíhá. Tak bude plný vody. Tak bude plný vody, ale tady neprší na téhle straně. A vy se je vtipný? Vy se tamhle ta stěna? Vypadá jako značka Adidas. Jo, sponzoruje nás Adidas. To jsme zbohatli dost. Ale uděláme tady tu skluzavku, to bude dost epický. Ha, nefouká se trochu. Co ti zdá, vole. Je to útulný, neboj. Je to útulníčko a teplo. Nevím, jestli chci líbat, to je od vás. Slovo izolace vám asi nic neříká, to. Pohoda. My jsme to udělali na schod, aby tady bylo hodně světla, víš? Jo. Z toho mám chtě, nebo co tak. Pane bože. Co to bylo? A to někdo křičí? Jsi někdo jako brutálně ústral. Pane bože. Podle mě. A jedem kluci, ty vole. Jedem. Jiii. Epický. Nejvíc. Akorát nevím, jaký kretén to tu postavil k tomu šutru. A jak dobrý. To je v pohodě. A chtěl by to ještě to výtah... To je epická brzda. Chtěl by to nějaký výtah nahoru ještě. Já jsem se na cel bahnul, ale jsme si byli víc blízký. Ne, debil, já můj Hej, musíme postavit to opravářský kladivo, jinak si to za chvíli rozmlátíme. Ne, dobrý, mám to. Já tě opravím, kuře, jo? Taky opravím, sekírou, vole. Tu tvojí blbou hlavu opravím. Budeme spát a asi na nás bude pršet, ne, ty dement? No já mám sekíru. Vidíš toho mýho dyka a toho tvýho dyka? Tak jo, všichni, tímhle si se loučíme z našeho nejnovějšího dílu Forestu. Budeme si tady porovnávat dyky. Paradoxně, já bych chtěl být asi největší, ale to nevadí. Vidíš, jak mám malýho? Proč jemu? To měl toho hovada. Tak doufám, že se uvidíme u dalšího dílu a pište svoje názory, komentáře, budeme se těšit. Tak čau. Čau. Čau.